Dnes si ukážeme, jak to dopadne, když nám umělá inteligence dá návod na to, jak postavit dům. ChatGPT mi neukáže žádný obrázek, jak má dům vypadat, jenom slovama mě vysvětlí, jaký bloky mám vybrat, jaký mají být velký stěny, kolik má být pater a tak dál, chápeš? A až na konci, jakmile budu mít barák hotový, tak nám ChatGPT pošle fotku, jak měl barák podle něj doopravdy vypadat. Sám jsem zvědavý, jak velký rozdíl to bude. Jdu napsat ChatGPT, ať mi pošle návod na to, jak postavit barák. Nekoukej dopředu, čti postupně při stavbě. Dobře, ale doufám, že toho nebudu litovat. Středně velký dům v moderně rustikálním stylu. Dobře, to vůbec nevím, co to znamená. Aha. Už vím. Základní materiály. Podlaha bude z oak planks a stone bricků a stěny ze spruce logů a výplň z white center, chápem se. A okna budou 2x2 velký z glass paints. Uděláme si obvod z plenku 13x9 veliký. Bude to velice macatý dům, teda alespoň si myslím. A podlahu nakombinujeme brickama a plenkama. Zkusíme udělat nějaký hezký vzorec, aby to nebylo tak jednotvárný. Tak, krásný. Myslím, že takhle to bude v topu. Vypadá to trochu jak rozjetý pavouk, ale zatím plníme přání ChatGPT a jdeme na stěny, baby. V rohu budou teda spruce logy, ale co? Tak jak si nevíme, jaká má být výška. Ale víme, že budeme mít 2 patra. Tím pádem si myslím, že 5 bloků vysoko bude v topu. Se docela rýmuje, 5 bloků bude v topu. Nerýmuje, to se mně jenom zdálo. No každopádně to bude jako veliký barák, jestli má být dvoupatrovej. Okna mají mít 2x2 bloků a to mě jaksi teďka nevychází, takže to o blok zmenším. No, úplná nádhera. Fakt by mě zajímalo, jestli se to bude aspoň trochu podobat tomu, co má ChatGPT na mysli. Zatím si nejsem tak jistý, co si budem. No jako, ale v západu slunce to vypadá vážně fik. Což asi úplně všechno v západu slunce. Teď ještě musíme udělat druhý patro a to uděláme úplně stejně jak základ baráku. Co tady chceš vymýšlet, že jo? Vím, že to v návodu není, ale dovolím si tady udělat mini okýnko uprostřed. No, hnedka je to trošku hezčí. Ještě tady vzadu si uděláme okna. Nebudeme přeci čučet do zdi, že ano. Ale zatím to vypadá jak klasická bytovka z Chánova. Ale je to jako takový prázdný, že? Už jdem na střechu. Střecha. Šikmá střecha do obou stran z Dark Oak Stairs. A vepředu má být přesahující stříška. To by neměl být problém, kámošu. Jen doufám, že chápu přesahující střížku. Tak jak ju chápu, chápeš. Začneme takhle. Hezky nám to háže stín a ten přesah zkusíme takhle ještě zvětšit, no. No, vypadá to při nejmenším zajímavě. Necháme to zatím takhle. Uděláme přesah i tady, ne? Určitě to bude hezčí a AI by to nemuselo vadit. Nebo jako, co by mělo vadit, že jo, když dělám prostě přesah, tam není napsaný, jak velký má být přesah. Tak už se nám to rýsuje. A dokonce nám to vyšlo hezky symetricky. Ještě to vyplním plenkama. Tak, hezky. A takhle už to vypadá docela jako dům. No, nevím, jestli je to úplně moderně rustikální styl. Ale barák to je a to je hlavní. Vchod. Vstup uprostřed kratší strany. Počkej, co? To mi říkáš až teď? Vstup uprostřed kratší strany? Teď už to mám uprostřed té velké. No dobře, tak já to upravím. Jak to mám upravit, když tu mají být 2x2 velké okna? Prostě tady udělám tyhle menší a dveře mají být ze spruce woodu. Krása překonává nádheru. Nebo jak se to říká. Ještě k tomu máme udělat malý balkon ze spruce fences. Úplně teď přemýšlím, kam mám ten balkon narvat. Hlavně tak, aby to bylo symetrický. Začnu tím, že si rozdělím dům na první a druhý patro, abych věděl, v jaký výšce mám ten balkon udělat. Úplně nevím, jestli to má být z těchto bloků, ale o podlaze druhého patra tam nic nepíše, takže si to udělám prostě jak chci. No, a máme to. Teď už jen vytvořit balkónek, tak to je děs. Udělám zase malý okýnka. Takhle by to asi mohlo být. Dekorace. Květiny v květináčích na parapetech. Parapety si mám asi udělat z čeho chci. No, nic o tom nepíše, takže asi jo. Vevnitř má být krb z briků a kempovacího ohýnku. A z toho povede komín. Logicky. Komínek bychom měli a je doslova nádherný. Teď udělám parapety. Vůbec se s tím nebudu štvát, udělám to z těchto tmavých schodů. Trochu mi ten barák připomíná ježka. Našupeme hezky všude květináčky, aby jsme mohli náš nádherný dům ozdobit kytkami. Tak květináče máme všude. Jako kytky vyberu tulipány a tyhle modré tentononci. Fakt fascinující. A teď už jen krb. Reálně ten krb je podle mě nejhezčí věc z tohoto domu. Dům je hotovej. Teď napíšu umělé inteligenci, ať nám odhalí výsledek. Co? Kde má jako druhý patro? V
tom případě jsme se buď to špatně pochopili, nebo jsem prostě jenom slepej. To není podobný ani trochu. Proč psala, že mám mít 2 patra a proč ten její je taky jednou menší? No, ale co si budeme, mám hezčí.